jsme na venkově, provincii Čolanando. Stále. To je tradiční takový pavilonek korejský, můžeme říct, ovlivněný čínským stylem. Je to odpočinkový pavilonek, bránově postavený. Korejci tomu říkají také maru. Maru je podlaha, většinou dřevěná, kde vlastně se jí, stoluje, udělá se piknik, takže tradičně by se to mělo zouvat. A je to místo určené pro piknik, posezení, odpočinek při túrách. Korejci rádi chodí na túry, a takže si tady odpočívají. So this is a view of Yeongam area in Cheollanam-do province. This is a kind of traditional Maru house with wooden floor where Korean people used to do kind of picnic, drinking makgeolli, eat kimbap and other Korean food. It's a place where Korean people can relax. It's wonderful, I love this style. Traditional Korean architecture influenced by Chinese style. It's beautiful. It looks simple, but the roof is quite a complicated one. This is excellent place for rest, drinking tea, reading books, relaxing, eating, or just observing the nature around. Outdoor fitness. Tak jak vidíme, tak často v Koreji i na venkově jsou k dispozici cvičební stroje, to je velmi jednoduchá takový venkovní posilovna na běhání, vlastně způsobem pro cvičení nohou, břicho, workout machines, cycling, upper part of the body, horní část těla. Tyto venkovní posilovny jsou dostupné jak na venkově, tak ve městech, v parcích, v přírodě, v horách, v lesích, takže je to velmi výhodné na protáhnutí a na cvičení. Evening in Yeongam. This is a fruit tree called kam. The fruit is called kam. It's very sweet in taste, but it's not ripe yet. To je vlastně ovoce, které se nazývá kam. U nás se to zřejmě říká kaki ovoce, pokud se nemýlím, a je to hodně oranžové vnitř, měkké, poměrně sladké, hodně sladké, až to dozraje, ještě není to úplně čas, možná za měsíc. And that's how the people are living here. Tak to tady žijí místní pod horou. Tady máme chili papričky, které se pravděpodobně dávají i do kimči. Mluví, jako jaký stupeň pálivosti to má. Určitě to nejsou extra pálivé, ale tak to vlastně vypadají korejské chili papričky v akci. Tady máme nabíječku na elektronická vozidla nebo vozidla na elektronický pohon. And here we are, Wulchun-san, Wulchun-mandin, pohoří, hora vycházejícího měsíce. So yesterday we climbed up to the half when there is the red bridge in the middle. Včera jsme byli na výšlapu, zhruba do prostředy vidíme červený most, cloud bridge. A v červnu jsme to prošlápli trošku neúplně křížem krážem, ale celkem precizně. Tady jsou takzvané dultap, což jsou kamenné pagody. Je to tradiční taková korejská víra v to, že přináší tato pagoda štěstí, samozřejmě pokud stojí pevně. Je jich tady spoustu v Koreji. Stone pagoda for good luck. Here, this is tea, green tea.
So it can be processed and we can make a tea for drinking. To je zelený čaj, ze kterého se dá výrobou vlastně zpracovat čaj na klasické čajové rysky k popíjení. Tak, tady už máme pomaličku zralý kam, kaki. Dneska jsme si pochutnali na krásně šťavnatém ovoci. Je to trošičku nahnilé. To vypadá líp. A my jdeme navštívit teď naše kamarády. Tak jim říkám Štěkánek a Skákánek. O, tady máme strom teču. Čínský cár. Jsou vlastně datle čínské. Teču. Tady je kamarád Štěkánku. Štěkánku, ahoj. Ahoj. Ahoj, lumpíku. Štěký. Anda, anda. Na, anjong, anjong. Čon si magasa. Anjong, Štěkánku. Co by si hrál? Skokánek je tady, Skákánek. Ahoj. Ahoj, Skákánku, jsi ještě trošku bojíš. Pojď, no pojď, Skákánku. No počkej, Štěkánku. No, ty jeden. Skákánku. Necháš mi tu botu? Če jsi balil, jo? Ještě hoj. Dáme ti něco na jídlo? Máš jiné nemší mogle? Máš jiné nemší mogle? Šáko. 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 Třima. No. Tady mám něco dobrého. O, mašisa. Mašisa bojo. Mašisa. No. Vá. Čančani. Čančani. To je dobrutka. Nom, nom, nom. Mašisa. A keran je jo. Keran, kogi. Ja. Ja. Aigo. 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 Annyeong. Daeme ba. Bye bye. Práce na poli. Tak, podíváme se. Jak si žijou na venkově tady. Pole, hory. To je jižní část Jižní Koreje, to je skoro jak u nás na Moravě. Akorát teda, že mají vyšší hory tady trošku. Penzionek se zahradou. Sekané trávník. Tady mají granátové jablouška. Doufám, že to nebude nikomu vadit, že se projdeme po poli tady. Pěkné pohled to je. Pozadí pěkně hory. No, to je krása. Jako obrázek. Tady jsou květinky. Post. A tady je další
penzion. Taká zvláštní vstupní brána. V podobě ongi. Ongi to je klasická nádoba korejská, kterou vidíme v pozadí. Na nakládání kimchi nebo tenzang. Obdoba našeho zelňáku. Jo, to je parádička. Sedět pěkně na zahrádce. Kochat se horama. Poslouchat, jak někdo hraje právě na bubny. Pěkně to tu voní. A nebo i tady se lze ubytovat. V takových barevných chatkách. Pingpongový stůl. No, v Koreji prostě není třeba zamykat jak auta nebo zavírat okna. Prostě zbytečné. Taková ubytovna, která se v Koreji říká kondo. Znamená to, že to vypadá jako hotel, ale s tím, že lidé si sami vaří vevnitř, není žádná restaurace a vaří si sami, připravují jídla v místní kuchyni. Tady jsme u vodní nádrže pod horami. Pohled na Jongam. Ulcheul-kondo. Další Hanok style. Tradiční korejský styl sušení na zemi. Třeba na silnici rovnou. A i jsou chili papričky. Tak jsem jednou zkusil a je to dost ostré celkem. Akorát výborné na kimchi. Tady kamarád. Afiku, ahoj. Aňo. Aňo. Tady odpočívá korejský had. Jestli je jedovatý. Najít vyhaslý noční život na korejské dědině.